Na začátku nové fotbalové sezóny máme u mikrofonu manažera FK Blansko Bouslava Jedináka. Jakým způsobem hodnotíte tu loňskou sezónu a jaké vyhlídky jsou pro FK Blansko do té letošní? Loňskou sezónu, hlavně tu jarní část, protože vlastně do klubu jsem přišel v průběhu zimní přestávky. Hodnotím kladně, snažili jsme se o postup do divize. Základním cílem bylo, protože byly velké spekulace o tom, že je možnost postoupit z druhého místa, kromě postupu standardně z prvního místa. A vzhledem k tomu, že tým se nacházel po podzimu na pátém místě tabulky, tak to nebyl jednoduchý úkol. Nakonec jsme v podstatě zůstali o bod na druhém místě. A postupový klíč byl takový, že žádný mimořádný postup se nekoná a postupuje pouze vítěz soutěže. V loňském roce FK Blansko získalo také nového sponzora. Jakým způsobem se vlastně zapojil do dění tady v klubu a jakým způsobem pomohl? Takže náš nový partner, spolupráce funguje, myslím si, standardně podle toho, jak to bylo nastaveno ve smlouvě, takže po této stránce spokojenost. Ve spolupráci s ním chystáme, a tím bych také chtěl příznivce blanenského fotbalu pozvat, na 8. září otevření podzimní části sezóny. Budou zde opět nějaké atrakce pro děti, vystoupení přestávkový a poločasový program. Letní přestávce tady proběhla velká investice, to znamená regenerace trávníku. Jaká je spokojenost s výsledkem této větší investice, která proběhla? Já myslím, že když se podíváte, že je to obrovský rozdíl oproti tomu, na čem kluci hráli na jaře. Myslím si, že i to mělo částečně vliv na výsledek některých utkání. Nechceme se na to samozřejmě vymlouvat, ale vzhledem k tomu, že kluci hrajou hodně technicky po zemi, tak místy to opravdu byl velký problém. K tomu chci jenom říct, že jsme ve spolupráci s vedením služeb, s inženýrem Snopkem, sestavili tréninkový plán a plán vytížení hřiště tak v podstatě, aby v tomto stavu vydržel co nejdéle a aby jsme na ně mohli hrát kvalitní fotbal. Já se ještě vrátím k tomu, co bylo na jaře, takže my jsme tady na vlastní náklady vybudovali VIP klub pro naše partnery a lidi, kteří nám nějakým způsobem pomáhají. Proběhl tady nátěr fasády, částečně se na tom podělili služby, které potom zajistili nátěr kovových prvků a pomohli nám s tím, že dodatelské firmě půjčili plošinu tak, aby ten nátěr fasády mohl proběhnout rychle. Potom tady vyrostlo nebo zbudovalo se oplocení, což kvitu velmi, velmi dobře, poněvadž zamezuje to tomu, aby se tady nepohybovaly osoby, které zde nemají co dělat. Viděl jsem tady svědkem, že tady venčili psi, takže tohle to určitě je dobře. V minulé sezóně jste udělali také hodně pro to, aby se zlepšila i návštěvnost. Zadařilo se to? Kromě toho, že funguje trošičku jiným způsobem propagace, sjednotili jsme design, loga, celkově prostě ta prezentace klubu navenek působí jednotně. Návštěvnost průměrná se pohybuje kolem 250 až 300 diváků a myslím si, že kromě těchto věcí, které jsem zmínil, tomu i konkrétně v jarní části přispělo to, že opravdu byl to boj o každý bod a až do konce to bylo velké drama.